Co já, kdybych prostě v tvém věku chtěl být úplně stejně energický, co bych pro to měl dělat? Ty, já vím strašně co. Málo. Dělat to, co tě baví, dělat to s vášní. Ta vášeň tě nenechá zastárnout. No, ale to se nedá tomu přikázat, víš? Já vím, ale musíš najít to, takový... co tě baví. Já si myslím, že každý z nás máme nějakou vášeň. Ale si... že spousta lidí prostě pracuje, já nevím, v nějaký firmě, protože vystudoval inženýra a tak tam nebaví je. Ho to, ne, a nebaví ho to celé, že dělal to jenom kvůli tomu, protože ho rodiče k tomu vedli. Hlavně, ať máš nějaký zaměstnání, ať máš jistý příjem, to je důležitý. Jako jo, je to fajn, je to důležitý. Ale spousta lidí, řekla bych, že většina lidí na světě nedělá to, co je opravdu baví. Kdyby každý dělal to, co ho baví, myslím si, že by tam nikdo nechyběl. Někdo by dělal s láskou toho kováře, někdo by dělal toho betonáře, něco stavět, že to je přece super, jo. A že by hlavně všichni v tom byli strašně dobrý. Když děláš to, co tě baví, tak to děláš samozřejmě stokrát líp. Ale nejsem si úplně jistý, jestli bychom s tím vydrželi jako lidstvo, víš. Jsou povolání, které asi opravdu někoho bavit. Asi nebudou, jo.